escrivendo por lá com a irmã Luísa, a Pavel Motyka, jsem duchovním správcem a dvou farností sedliště Brzovice. Kde každý rok se nechávám očkovat proti chřipce, poněž se bojím, abych ji nedostal. A věřte mi, že trochu mi to pomáže. A tuto věc, chřipku jsem neměl už možná 20 let. Hlavně určitě díky Panu Bohu. My se bojíme nemocí, chráníme se před nimi. Jeden můj kolega před několika roky jel do Afriky, tak se musel naočkovat přes několika nemocem, aby ho nezabili, aby neonemocnil. Já jsem ale přesvědčen, že existují také jiné nemoce a epidemie duchovní, to také mohou člověka zabít nebo mu ublížit. A záleží to především od toho, v co člověk věří. Před dvěma týdny, v sobotu 3. června 2017, jsem měl tady na faře mozesku návštěvu. Přišli za mnou dva mladí lidé. Ten mladý chlap mi zavolal několik dnů před tímto setkáním a mě informoval, co dělá jeho přítelkyně. I řekl mi, že se věnuje józe, reiki, že věří v reinkarnaci, že se účastní nejrůznějších setkání, seminářů, že toto vyznává. Uvědomil jsem si, že na tuto věc sám nestačím, tak jsem se na ně pomodlil korunku Boží milosrdenství a čekal jsem na ně. Zhruba v 7 hodin večer přišli tady na faru. Mila jsem je přijal, posadili se a začal jsem mluvit o tom, v co člověk věří, dnešní člověk v co věří. Nebo co lidé vyznávají, jaké víry. Řekl jsem jim, že islám věří v to, že člověk jednou zemře, ale velká část lidí bude čekat v hrobě na život věčný a tam ho budou anděle bít za jeho špatný život. A pokud prokleje Allaha, tak sám Allah přijde a bude ho tam bít. Doma zaručený šťastný život věčný podle islámu je mučedník, to je člověk, který zemřel za islám. Nevím, jestli k ním patří také ti, kteří zaútočili na nevinné děti v Manchesteru nebo v Londýně. Posuďte sami. Reinkarnace vyznává zase to, že člověk jednou zemře, jeho duše tady ještě pár minut, zhruba pár minut zůstane, aby se rozloučila s těmi nejbližšími. Potom jde do nějaké šatny, kde někdo, oni sami neví ti lidi, jim přidělí nové tělo. Může to být potkan, zmije. A když jsem takto mluvil, tak ta mladá mi řekla, víte, já jsem byla nedávno na jednom školení, na jednom semináři a tam jeden Američan, odborník na reinkarnaci, nám říkal, že můžeme jednou skončit tak jako brouk nebo jako hmyz a že z toho bylo na nic. Tak jsem říkal, vidíte, v co člověk věří, jaká z toho plyne beznaděj. Potom začal mluvit o katolické víře. My věříme už 2000 let, že Pan Ježíš přišel na tuto zem, jakožto Bůh a člověk, narodil se z Panny Marie.
zielne pozorowanie 30 lat, potem 3 roky pusłe wydarzenie, jakoś to Bóg naprawał to, co nam szkodzi, cośmy zdziedzili po pierwszych lidach, uzdrawalne mocne, krzyżył mrtwe, odpuszczał grzechy, rozmnożywał chleby, ryby, ucieszywał Boże. Na Wielki Piątek za nas zemrzał, o Wielkanocy wstał z mrtwych, żyje, zrusił śmierć. Dal nam rady przykazani, desatero przykazani, a także przykazani laski, milować Boga nade wszystko, człowieka jako sam sebe. Dal nam światłości, Pismo Święte, a rzeka nam, snażcie się żyć podle przykazani, používajte tyto prostředky, ve kterých působím. Všemu štěstí a věčné spáse. Těším se na vás, čekám na vás. Když jsem o tom mluvil, tak ta mladá se rozplakala. Bylo mi líto. Potom z ní vyšlo, že už další dobu slyší nějaké nepříjemné zvuky. Tak se mi poučil, že člověk, který se namoučí do nějakých energií, do nějakého povídaného léčitelství, do předávání energií, tak může slyšet takové věci, dokonce vidět nepříjemné věci. A řekl jsem jim oběma, že Pane Ježíš člověka zbaví těchto věcí. Stačí si nechat požehnat dům, rozloučit se s těmi věcmi, které člověk vyznával, dát si do bytu kříž nebo hezký obraz svatý a je po problémech. Ti dva potom odjeli a já jsem napsal tomu chlapovi SMS-ku, kde jsem se ptal, proč tvoje přítelkyně plakala. On mi řekl, aby ta nápada se cítila velice dobře a že začala poznávat pravdu a že chce v tom pokračovat. Víte, to jsem si uvědomil, že tak málo stačí a je po reinkarnaci, po neštěstí. A že jenom Ježíš je opravdu cesta, pravda a život. Pokud byste měli nějaké dotazy, problémy, vezmě rád přijdu vám požehnat váš byt, třeba i vaše auto, ale musíme si uvědomit to, že obě strany, i já, i vy, musíme pro něco udělat. Já požehnám, ale vy musíte se rozloučit některými věcmi, které vás opravdu sužují, ničí a mohou vás opravdu zničit. Jako ta nejhorší epidemie nebo nemoc. Děkuji za pozornost. Ještě jednou se vám představím, jsem Pavel Motyka, jsem farářem v Šeliští a v Brzovicích.